Čus je z další videa a dneska tady máme další videjko z Robloxu a dneska se podíváme na mini hru s názvem Duck Dash. Což je v podstatě, jak už můžete momentálně přede mnou vidět, nebo za mnou spíš tady momentálně, je to v podstatě taková minihra, ve který prostě máme jednoho huntera, což je tady ten cápek. A pak tady máme spoustu kachniček, což je tady ta kachnička a další kachničky, co tady pobíhají. Kachničky se musí dostat přes jednu takovou trasu a musí se portnout právě za tím hunterem, aby ho zabili. A hunter se celou tu dobu snaží je zabít. A o to vlastně co jde. Vlastně kachničky prostě musí přežít a jsem na to docela dost zvědavej, hlavně jak se vám to bude líbit, protože ta hra vypadá suprově a vím, že něco podobného jsem už jednou točil v Minecraftu, hned nějak jako na začátku, když jsem začínal točit, nicméně strašně se na to těším, dáme se do toho lidi, máme ještě 30 sekund, než se nám momentálně zapne hra. Tady potom máte nějaký XPčka, já tady žádný nemám, protože jsem to ještě nehrál, ale už jenom vím, jak se to hraje, protože prostě já to znám z té Minecraftové minihry. Nicméně lidi, nebudu to zdržovat. Teď koukám, že mám ještě nějaký power upy, jo, za 15 kachniček, no to ne, kašlem na to. Nicméně lidi, nebudu to zdržovat, pokud se vám video líbit, nezapomeňte hodit like, give to, řekněme, já nevím, 400 lajků, bylo by to vážně super, strašně je těžší, jak momentálně tenhle ten náš kanál jede z Robloxu a fakt strašně jsem na to rád, že se vám moje videjka z Robloxu líbí, nicméně jsem strašně na to rád a my se do toho jdeme dát, lidi. You're a duck. Super, jsme momentálně teda kachtička a budeme muset proběhnout tím doupětem, nebo nevím, co to popravdě je, jako takový ten tím tunelem nějakým, ale budeme utíkat přes věznici, koukám, ok. To je ta policejní auto, ok. No a musíme teda se vyhnout střelbě toho cápka. Čuž na mě, jak mám tu kachnu, ok. A mě se nesmíme taky nechat prostě sestřelit prostě tady tou bombou, jak tady vybouchla. To by bylo taky na prd, ok. Nejlepší je asi, když budeme pořád jenom skákat lidi, jo. Musíme si hlavně dávat prostě pozor, aby nás nesestřelil. Tím, že budeme skákat, bysme měli zařídit to, aby nás nestřelil. Takže, ok. Zatím se nám daří dělat v pohodě, ale koukám, že tady jsou samý mrtvý kachničky, chudáci. Hele, já půjdu za to. Tak. Dobrý, už to otevřeli, jdeme dál. Dobrý, furt tady, já si myslím, že i skrz ty mříže tady, co jsou, takže on může střílet. Takže já radši budu radši takhle skákat, než abych toho potom litoval, lidi, jo. Ty kraso, jsem vepředu, touch me. Dobrý, skákej. Tady cover, dobrý, jdeme. Tady tam mám jít, hele, sem mám jít. Nice, jdeme po něm. Smadio. Já jsem ho asi nezabil, co? Ale já jsem tam byl mezi prvníma, ale nice lidi. Ale zabili jsme ho. Což je dobře. Takže jo, to by byla první hra, co jsme teď momentálně zahráli. Získali jsme teda 400 expů, tím pádem bychom měli mít teda druhý level. Nebo možná první, nebo já nevím. Total duckies 105, získali jsme 105 duckies, ok. Tady si můžeme potom sebrat nějaký power upy teda, konečně už máme teda ty kachničky, takže super, můžeme si nějaký vzít. Punching double damage for 5 seconds, jump higher for 7 seconds. Nějaký tady perky, ty kráso, tak co si koupím, you take one more shoot before dying. 5 run faster for 5 seconds, tak si vezmeme třeba tohle. A ještě máme furt jakoby další prachy, tak si třeba koupíme invisible for 5 seconds. A ještě jump higher si vezmeme, ok. Jenom doufám, že tyhle ty power upy budeme mít jakoby na furt. A ne, že jim vždycky na nějakou hru. Pokud je to jenom na nějakou hru, tak je to pěkně na prd. Pozor. Je, hunter někdo jiný. Já jsem doufal, že budu hunter, nicméně tam ale dole máme potom vždycky napsáno, že jak moc velký procento máme jako toho, jestli budeme hunter nebo ne. Já jsem měl momentálně teda 4%, což je docela málo, teda je to pravda, no. Nicméně, máme tady jinou mapu, máme tady takovýhle ostrůvek a nevypadá to vůbec špatně, nicméně jdeme na to! Víte, co to je tady to? Jsem sebral nějakou kachničku a jsem tam vyběhnul jako první, ty kráso, což je docela fajn.
A on nás hlavně nesmí sestřelit, to jako prostě nesmíme dovolit, jo. Doufám, že on bude teda střílet tam ty cápky, co tam jsou, jo. Ne, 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 to je moje kachna. Počkat, jedničku si dáme, budu běžet daleko. Ježi, já jsem se bugnul, lidi. OK, to jsem asi neměl dělat. Teďko jsem invisible, pokud to teda vím, teďko budu skákat víc. Čeho ti power upy se? Jak si... hned, jako oni hned zmizej, jakoby když je prostě použijete, což je docela škoda. Jdem po něm! Nice! Dali jsme ho! To bylo celkem easy mapa. Musím říct, že ta mapa byla celkem jako krátká. Oproti tamtý byla dost krátká. Krátká, krátká lidi. Já už tady kecám blbosti, hej. Oh, OK, total XP jsme získali 800 a získali jsme teda 110 kachtiček. Já jsem si předtím teda mylně myslel, že budeme mít teda ty perky na pořád, ale jak už jste teda viděli, když prostě získáte, nebo použijete ten perk, tak hned prostě ho potom nemáte. Nicméně, Hunter Chance máme teda 6%, takže bysme mohli... Spíš asi nebudem, ale mohli bychom být tím hunterem, ale popravdě já si myslím, že nebudem, protože tady jsou určitě lidi, kteří mají větší level, nebo že tady mají i větší šanci prostě. Nicméně já si koupím teda, co skoupím, já chci hlavně být rychlejší. OK, take one more shot before dying, jasně, jump higher, to si vezmeme, a invisible taky. Vezmeme si všechno to samé, co jsme měli předtím, protože mi to přijde tak jako nejlepší. Jdeme na to, pick your hunter. Hunter je Hellfick, OK. Jdeme na to, jsme zase kachíčka. To je takový, prostě běhající kachtičky takhle. A, máme tady dneska nějaký město. Máme tady městečko, ty krás, OK. Budeme běhat takhle. No tak to potěš pán Bůh, takovýhle tunelama, takovýhlema stokama budeme běhat. A jdeme na to. Běháme, jsme mezi prvníma, já si dám tady trošičku... rychlejší běh. Abych se dostal tak nějak jako dopředu. Tady jsem získal zase nějakou kachničku, super. On mě se střelil. Lidi, já umřel. On zabil kachnu, sakra. To se nám nepodařilo. Velká škoda. A zároveň teda za tu kachničku tady koukám, že jsme získali 10, ne 15 bodů. 15 těch kachniček jsme za to získali, takže to je celkem fajn. To zase není tak špatný. Ale teda velká škoda, že jsme prohráli. No, co se dá dělat. Teď se kouknout na další hru. Tak jsem přece jenom nakonec dostal teda nějaký kachničky a zároveň nějaký expy. Koukejte, získal jsem 1000 expů jenom za to, že jsem teda se toho účastnil. Což je docela dost, ale... No, je to zvláštní, nicméně. Získali jsme ještě dalších 80... No, počkej, to je total XP. Aha, získali jsme 200 XP, že, lidi. Tady plaším, to je hrozný. OK, získali jsme teda jenom 200 expů a pár kachniček, jo, abych si měl nějaký koupit, koupím si ten běh, OK, mám teda tím pádem 40 kachniček, je super, že nemusíme pár, jakoby potom dál tady kupovat ty další, jsme koukám, že, jo, aha, já jsem si myslel, že budu mít další level hned, ale ne, já potřebuju 100, nebo 1100 expů na druhý level. Oh, lidi, já jsem Hunter, pozor, Pirate Island, jdeme na to. Takže skvělý, jsme Hunterem. Čuž teda mě tam, jo. Budeme se lidi teda snažit, aby jsme teda zabili úplně totálně všechny kachny, doufám, že se mi to podaří. Držte mi palce, jdeme na to. OK. Jsem hlavně zvědavý, jak se taky přijde, se míří. Kill. Ne. Počkat, kde jsou? Sakra. Sakra. Lidi, tam už jsem nemohl teda vůbec mířit, to je velká škoda. Kill. Dobrý. No tak. Tref se. Kill. Level up. Já jsem to dal, lidi? Oh, nice! Já jsem to dal celý, ale byly tam teda jenom 3 kachny, to je docela škoda teda. Protože, jako, těch lidí teďko v tom lobíčku je vážně málo, ale teda, nebudem to řešit, protože i to se počítá. I tohle se počítá jako výhra, prostě vyhrál jsem. Soráč, ale vyhrál jsem.
jsem za to rád, nicméně, máme teda 165 kachniček, což je super. Získali jsme docela teďko dost, takže já jsem spokojený, máme level 2. Hlavně by mě zajímalo, co s tím jako levelem získáme. Prestige coming soon. Trading, to ne. Get duckies, menu. Inventář. Rifles. Ok, myslím, že potom kupovat nějaký zbraně. Tady si vezmu tyhle ty červený, můžu... Oh, já můžu mít... Jo, to jsou headky, to nic. To je velká škoda. Shop, tady si můžeme potom kupovat nějaký, to je za kód. 200 daký si nějaká tadyhle zbraň. Tady máme nějaký Jungle Fever. Ok, no. Tak si ještě zahrajeme jednu hru. Jsem na to zvědavej. Jailbreak, ok, tu jsme myslím, že hráli. To byla hned jako ta první. Ale tak jako nevadí, mě to, měl jsem rád, že jo. Jo, to je ta první mapa, co jsme hráli. Roblox Kit 1650, to jméno zajímavý. OK, a jdem na to, my musíme tady tudy. Jdem. Rychle, já jsem invisible, dečko, pozor. Díky bohu za to, když jsem to možná dal celkem zbytečně, ale nevadí. Hlavně mě nesmí teda zabít, jo. Pozor, je nás tady docela málo lidí, takže já si myslím, že budu mezi prvníma, který by mohli umřít. Což je velký problém. Tak, hele, semečko. Touch me, rychle, dobrý. Dobrý. Máme to, jdeme dál, rychle. Musíme se tam k němu dostat. Ještě máme teda... Čtyři kachtičky máme, jsme ještě čtyři. Dělej, pojď. Dotkni se toho. Dobrý, už to pípá. Jdeme. Cajk, pojď. Jdeme zvátit. Proč to nejde furt? Hej, dobrý. Zmátili jsme ho, nice! Cajk! Pohodka, dobrý, tak jo? Zmátili jsme ho, nice. Vyhráli jsme. Podíváme se do menu zpátky, ok. 400 expu, 80 kachniček, super. Já se vezmu ty power upy. Zase zpátky, tohle a tohle jsme vždycky chtěli. No, ale já si myslím, že... Pro dnešek by to asi mohlo všechno stačit. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud je určitě hodíte like. Mně se ta minihra poprvé docela dost líbí. Takže pokud byste chtěli další díl z té minihry, tak mi to napište do komentářů. A my se uvidíme někdy příště. Tak jo, čus!